co děláte? Teď ne, Bublinko. Páni, takže Blahunka je naše sestra? Škoda, že mi to Blahunka neřekla, když byla ještě vymyšlená. To mi pořád říkala jenom, neříkej profesorovi, že jsem tady, jsem jeho dcera a to znamená tvoje sestra. Ale co, aspoň už víte, že nejsem žádný blázen, že? Ne. A má dokonce i toho sloníka, jak jsem vám říkala. Ahoj, prcku! Děvčata, musíte být opatrná. Jsme ve velmi nebezpečné situaci. A dost, musím zas pracovat. Pane profesore, co je zač? Už žádné otázky. Proč jste nám to neřekl, že máme sestru? Kde se tady vzala? A proč je uvězněná v té věci? Tak dobrá. Všechno to začalo před 10 lety. Tehdy mě pohltilo kruté soupeření s profesorkou Nutroniovou. Právě v té době dokončila svůj projekt a stvořila dokonalého malého chlapce. Uměl létat a tak. A tak jsem se rozhodl stvořit dokonalou malou holčičku, která by uměla létat ještě dál. Jenomže jsem nešťastnou náhodou přidal jednu přísadu navíc. Chemikálii dvojité V. A tak se zrodila dokonalá holčička. Tak moment. Když jste tvořil nás, omylem jste přidal chemikálii X. Vy jste udělal tu samou chybu? No možná, že až 22krát. Nehody mě potkali i s chemikáliemi A až V. Už byste to měl uklidit. Jistě. Zpět k našemu příběhu. Pojmenoval se mi Blahunie Francesca Francis Barium Aliza Jutoniová. Ale říkal se mi prostě Blahunka. Byla to vážně dokonalá malá holčička. Roztomilá. Silná. A neuvěřitelně chytrá. Moje nejoblíbenější holčička. Nejoblíbenější je vaše nejoblíbenější dítě? Já mezi svými dětmi nedělám rozdíl. Takže v průběhu času se její schopnosti začaly vyvíjet. A ne vždycky k lepším. Každá emoce, ať už kladná, nebo záporná, způsobovala, že se přestávala ovládat. Ne. Byla vyděšená, já byl vyděšený. Došlo to tak daleko, že se to kdykoliv mohlo strašlivě zvrtnout. Já chci mlíčko! Tak dobře, zlato, tak jo. Já chci mlíčko! Blahunko, ne! Já chci mlíčko! A když jsem se probral, byla pryč. Obával jsem se nejhoršího. Ne! Pane profesore, to nás moc mrzí. Přestaň, půle bublí. Děvčata, jsem moc rád, že je Blahunka doma, ale nechci ji znovu ztratit. Proto zůstane v silovém poli, dokud si nebudu jistý, že jsou její schopnosti pod kontrolou. Nespočinu, dokud jí nepomůžu. Nic mě nemůže rozpínit. Jehe, má dodávka šunky měsíce z našeho šunkového klubu. Vždycky jsem chtěla mít starší sestru. Třeba by nám poradila, jak na kluky. Nebo jak se řídí auto. Nebo jak s autem sejmout kluky. Zajímalo by mě, jestli jsou její schopnosti fakt tak nebezpečný, jak profesor říká. Jsem tu zavřená, pusťte mě ven! Nemůžeme, pan profesor tvrdí, že jsou tvé schopnosti nebezpečné. Moje schopnosti jsou nebezpečné a právě proto byste mě měli pustit. To nedává žádný smysl. No a proč tu vlastně všichni křičí? Aha, protože se hádáme jako opravdová rodina. Jsme sestry, Blahunko. Přece bys neodešla, když jsme se teď poznali. Jo! To kytka vážně tak hrozně smrdí? Hele!